Tak pánové, žádná negativita, jo? Takže dobrý den, vítám vás u nové... Dobrý den, vítejte u další epizody Counter-Strike GO. Tady s mým kamarádem Strikem a s mým známým Wolfem, který už byl degradován ze slotu kamaráda. Takže já vám teďka ukážu, jak se správně deránkuje. Takže... křiknout, ano, správně. Pokud tohle video bude mít 1500 lajků, tak ukážu Strikeovu nahou fotku. Takže první, co uděláme, je to long, hodíme granát a umřeme. Umřeme, ano. Wolfe, my točíme tutoriál, viď? Tome, nepřítelně to kazí, on umřel první a jde do prdele, vole, fakt jako... S takým přístupem tu hru jako vyhrajeme ještě navíc. To jenom protože to neumíš, víš, to je tvůj problém. Short, jak můj dick. Tak jako, my jsme to věděli, ale nemusíš to říkat takhle. Tome, kontakt, kill demo. Naši milí čtenáři! Tomíku, ty se zabil, gratuluju ti. No, protože já jsem se dostal do úplně ze nálady, víš, mě úplně všechno uhajzlou. Dneska by tady normálně mohly padat traktory z oblohy. Opravdu, Tomíku. Já tady dostávám mrtvičku, normálně neumím mluvit, a mě to jedná, jsem se dostal prostě do takové ideální nálady, mě nemůže být líp. Mě dneska nedozází nic. Dobře, bro, dobře, já ti to beru. Nepotřebuješ kokain, potřebuješ prostě se nenechat demonalizovat, to je všechno. Demonarchizovat, jo, takže dáš Brexit, ale... No, demonetizovat video na YouTube. No, já jsem dostal na všechny videa na YouTube, to nevím proč. Víš co, dobře ti tak. Asi tak. Pomoc! Já bych věděl proč, ale těch důvodů je tolik, Wolfe, že do toho nemá smysl zacházet. Riku na longu, aspoň 3. A zase zdechl jako první. Mena, já jsem byl v kontaktu se 3 lidmi, vy jste... Já jsem zdechl jako první. Zase jsem tam Mena byl sám, víš co? Ne, jenom nemáš našlo tak píča. Práce, já jsem to Mena, byl jsem u pitu a stál jsem tam, takže v klidku pístku. Riku, proč máš v ruce dětskou stříkačku na vodu? Já nevím, člověče. Ale jo, tak jako jeden ten kill si tam nasypal. Nabij ten kver, prosím. A zabij ho, prosím. Wolfe, neříkej Harkimu, co má dělat. Promiň. Teď umřem, vole. Balakryl. Konec. No. Podívej. A složím Balakryl, tak defuzne a my máme defuse. Problém je, že vy, stroskotanci, vždycky počítáte s tou nejhorší možnou volbou, víš? Ono to tak nechodí občas v životě. V životě občas hodí klacky pod nohy, ale musíš se postavit. Jako krizový manažer taky postaví. Musíš první počítat s nejhorší možnou volbou, co se může stát. Dobře, tak děkuji. Já si chtěl mít pádný argument. Podívej, buď to můžeš počítat s nejhorší možnou volbou a tvůj život bude stát za hovno, nebo můžeš počítat s tou nejlepší možnou volbou a tvůj život pořád bude stát za hovno, ale aspoň můžeš být pozitivnější v tom ohledu, že všechno stojí za hovno a všichni umřeme a čas na nás zapomene. Jak Charlie Sheen, to je paráda. Prosím tě, Charlie Sheen je tak strašně nakokainovaný, že to ani není vtipný. Pánové. Wolfe, kdybych měl přístup ke kokainu, jo, tak neváhám, ale takový kontakt ještě nemám. Ano. Pánové, bomba je long, kdyby někdo měl zájem, jo? No, jako já se snažím, ale nespěchám. Bčko, kroky. Bomba je long. Bomba je long, já tady mám borce, ty vole. Mid na hoře, na midu je mid. Hele, když je ta bomba long, tak já mám takový návrh, co kdybychom šli na ten long? Ježiši, Wolfe, podívej se na ten skin. Ježiši, krům. Tohle je důkaz toho, že Bůh neexistuje. Bůh je mrtvej. Ježiš, zabili jsme Boha. Co to Mena je? Zabili jsme Boha. Mena. Ano, anarchy. Mena, to říkám. Mena, víš co to je? To je Wolfe, dones mě prostě ten kýbl růžové barvy. Piča, než mě poleš to AKčko, ty kokot, a je to, vole. Ne, to máš i anarchy napsané. To pro anarchisty. No. Antikristy? No, asi tak. Ne, pětku ne, já jsem Tomík a jsem v tom nevinně. To je písnička od Eminema. Jo. I've tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. Zasranil anarchista. Nebo to je Linkin Park, já ani nevím, je na longu. Máš čas, jsem to neplentne. Počkej, Eminem je takový ten bílej rapper, ne? Jo. Jo. Má blondětý vlasy? Strajku, ty se pohybuješ v té rapové skupině, ty bys to mohl vědět. Ano, tak Bilbo má VAC ban a hraje s náma tady CS. Děláš si prdel? To může mít na MW2. Má to, píše, že to má na MW2. No, VAC ban se stěžuje jenom, víš co, na určitý hry. Přesně, bratře, jako. Třeba Mena, víš co, já neprdel. Mena, v Modern Warfare 2 stačilo se napojit do té hacknuté lobky, co jsi měl ty, a za to dostaneš VAC ban. Půl levelu od konce, Strike, hacknutý server. Jo, no to bylo jako, to bylo fiasko, musím říct, fakt. Mena, co to máš? Tome, dívej se na staré chuvránk. Ach jo. Ukáž. No strajku, to jsem si nemyslel, že jsi takhle hanbatej človíček. Já mám jasný názor, B. Já jsem strajku nebeď. Starák má názor, a sujovečka, B. Pánové, mám jasný názor na tuto hru, jsme v prdeli. Nejsme, vyhráváme, koukej na to. Tome, já se taky myslím, že jsme zvítězili. Tohle je v podstatě ta nejlehčí věc, co jsem kdy v životě udělal. Pojď. Já ho reknu! Že ne. Katakomby. Ve jménu Otce, i Syna, i Ducha Svatého, já se tu na piča, amen. Katy, poslední. Katy, poslední Katy. Ano, má nabitou, vole. Ajaj, ani v ničem. Proč nenabil tu M-ku? Zabij ho. Zabij ho. Zabij ho. Yeah. Tak sorry, moje chybám. Já jsem ho nezabil do zera, se omlouvám. Jo, když ti není hej, tak se podřezej. Já se musím trošku skoncentrovat, to je fakt. OK. Co? Toši. Ne, dobrý. Pánové, koncentrace. Budu Ačko long, budu tam kempit u pitu, OK? Pánové, budu Ačko long, budu kempit u pitu, OK? OK, děkuji, dobře. Děkuji. Wolfe. Ejka nebo peřina, co je podle tebe lepší? Peřina. Děkuju. Tome, zabij ho! Jak si ho? Do prdele. Já ani neviděl, co hitlo! Děkuji. Opět ty dostal takovou nakládáčku, že ani nevíš, která bije! Ano, přesně tímto stylem. Sleduj Jiřího tady. Jiří procházející Tehránovou pouští. Tam je tuhle Česká republika. To je vaše oblíbená mapa v Battlefieldu trojce. Mena, ještě jeden short! Short! Pytel to zvoral! On to popytlil! A je to v piči. To v piči, jo. Ústup, bratře, toto nedáváš. Nabij, bratře! Ježiši, druhý pytel to taky zvoral! Hoši, pánové, motivace, v klidu. Já mám motivaci! Bilbo Piklík, ty vogo, hodil prstem do šutru, what the fuck, prostě motivace. To spíš tady strike Jiří má problémy s motivací. Pánové, kupředu. Wolfe, hele, kup něco malýho, něco, co tě nebude stát moc velkých peněz, když to ztratíš a jdeme long, jo? Jo, rozumím. Pánové, jdeme na to. Pokempíme to, Tome, nebude na ní naběhrek idioti, jo? No právě že ne, já tam vlítnu normálně a zatočím s nima. Dobře, tak jo, jdeme na to, pojď. Ale já jsem tam byl bloknut, takže už tam možná budeme moc pozdě. No, utíkám do pitu, jo? To s tomu zazdál, ty vole. Klidu, bro, dáme to, pojď, dívej. Připadám ti, že bych nebyl v klidu. Úplně v klidu, dívej. Chcípni ty bídný čuráku, jsou tam dva, Tome, uteč, stahuj se, uteč, prosím, pojď, ježiši, pryč. Klid. Panenko svatá, svatohostinská. Klid, volpidlo pro boha. Já mám 10 heltů, Tome, nejsou klidný, já jsem mrtvý muž, já jsem dead man walking. No dejte a kdo si za to může? Dejte mi někdo zbraň, prosím. Opená, otoč se! Ne, dobrý, vidíš. Ne, dobrý. Děkuju, já vezmu si zbraň. Lavi. Ale volpidlo, půjdeme ten long? Jo, pojďme. Wolfe, jaký je tvůj názor na dlouhý věci? Ty kamaráde, moc dlouhé bolí. To záleží na tom, jak jsi moc zvyklý, jak jsi vybudoval imunitu. Pánové, jdeme zvítězit. Já budu první na konci tohoto zápasu, vám to jasné. I don't hear any steps. Je tam, Tome, je tam, nechoď tam. Aspoň dva tam je. Ty hovado, jedno. Wolfe, neříkej mě hovado, ty ne, hovado. Wolfe, co kdybychom se stáhli? Stahujem se. Je v pitu. Je tam ústup. Tome, flankujem to, pojď pryč. Wolfe, já trošku nemůžu, já jsem tady trošku jako v kleštích. Jdu ti pomoct, jdu tě vyvléct z kontaktu, jak se kdo věří. Wolfe, vyvlíkni mě z kalhot, možná tak. Jdu na to, Tome, jdu tě vyvléknout z kontaktu, teď se dívej, jak tě vyvléknu z kontaktu, jo? Jestli mě střelíš, já mám 4 HP. Tome, já jsem ho poranil, je v té místnostce. Neříkej, Tome, říkej mě veliteli, jo? Veliteli, jo, what the fuck. Kde je místnostka? Na longu, Tome, tam byla, jsem čel. Já vím, kde je long. U pitu. No tam jsou celou dobu! Děkuju, neříkaj ti blesku. Motorist. Short. A jsme v piči. Bratře, oni potřebují pomoct na tom shortu. No, to je píkačku. Ne, já normálně půjdu na www.online-kurzy.cz, mimochodem děkuji za sponzorování, a objednám vás na nějaký kurz normálně. Pojď, bratře. Protože máte takový problémy se stekem, to je hrozný. Vidíš, Jirko? Nice, bratře, skvělá práce, love you. Wolfe, zaplatíme Jirkovi kurz? Na co, jak se vypořádat se stresem denního života? Já jsem na tom kurzu byl, Tome, jsou to žvásty, kidy a žblepty. Jsou to kidy, Tome, a já tam za sebou ten kurz, jsou to žblepty. Ololo, trololo, zkuste ten konflikt vyřešit. OK, piča, rašuju, jak cípnu, vole. Jak to mám si ty kráva blbá vyřešit? Jak nakreslit orla? Nakresli jedno, dvě kolečka a krok dvě, dokresli zbytek orla. Ubalej se, psychotesty. Jaké byste chtěl být zvíře, co mě napadlo první. Hameran, a proč? Je to velký černý pták, to prdele. No právě ano, tam přijde potom ten havran. Ježíš. Ježíš, jak to házíš? Jako prase žito. Ježíš, tak prase kost, no co je? Jde další. Neříkal jsem ti, že mě máš oslovovat veliteli náhodou, ty pobudo. Dobře. Říkám veliteli. Tady nejsme ve fašistickém Německu. A fašistické Německo. Děkuji. What the fuck. Tady nejsme v tvých mokrých snech. Lower cuty. Lower cuty, šetci. Ano, už jdu. Nice. Ty moc plašíš. Sorry, proč jste všichni takový nervovaní? Ochu, stresové situace z reálného života. No právě, proto potřebuješ kurz stresové situace denního života, Tome, jak se s nimi vypořádat. Tome, ale já ho mám, měl. Ale to jsou takové žgriny voničky. Tome, no. Fakt to nepomáhá. Zkus meditaci. Zkus meditaci. Tome, strike a meditace. Představ si, ale jako podívej, on je v kterou si sám vykopal. Když nechce přihodit nějakou hlínu, tak já mu pomáhat nebudu. Já ti řeknu, starek medituje jinak, starek vezme kvér, rozdělá oheň, spálíme půlku lesa a jsme šťastní lidé, no, a je to. Že omena? No. Tu jsem tady, já jdu nadmít. Okay. Tome, tam jsem přesně chci. Dva long. Dva long, no. Dva long. Turum, sturum, tam, tarum, turum. Neon Revolution. Dva jsou v takový té dlouhý šachtě. Wolfe, jak to jde? Ty kamaráde, půjdem tak prase. Wolfe, neříkej mě kamaráde, jo? Long, long, poslední long, pojď. Děkuju. Nice. Nice. Hoši, já bych to rád vyhrál, můžu být první? Tak víš co, jako musíš si vybudovat svůj osud, ty jsi strojvůdce, projvůdce svýho osudu. To mi říkal přesně můj táta vždycky tady tohle, ale teď mě řekni, proč jsi ten overpass tak krásně šel, proč tady to tak prasím? Protože tvůj problém je, že ty se nasereš na jedné mapě a potom to nasírání přetrvává celý večer. Ty musíš prostě vychladnout, trošku sklidni. Tak jo. Vaši, moje meditace nejlepší ve Stalkera doporučuji do Černobyl. Zalázete si do X16 a posloucháte, jak tam bublá ta mašina mozková, to je úplně úžasné. Já ti ukážu, co mě bude bublat. Ach jo. Tome, umřeš, nechoď tam. To nevá. Dobře, veli, tady umřeš. Ale já věřím tu reinkarnaci. Takže stane se z tebe zem 4 Cirex, se z tebe stane jako Asimov AVP potom. Tome, middle, prosím, já chci být první. Mid. Wolfe, tak neříkej si, že chceš být první, ale něco pro to taky udělej. Já jsem tvoje mačka u toho tu spouště, jako. No jo, tak ale musíš pro to udělat něco produktivního. Třeba zaplatit si kurz, jak se vypořádat se stresem denního života. Holy shit, nešli na bed. Děkuju stránce online-kurzy.cz, sponzorů pořadu. Tome, já jsem si našel jakési video a tam se zbavilo o tom, že sponzor pořadu byl Balakryl, tak nevím. No, a víš co, časy jsou zlí, takže těch sponzorů musí být víc, no. Chápu tě, Tome, naprosto tě chápu. Jako je Pepino, sponzor pořadu. Já taky, já si pamatuju, jak začínal ještě ten, nebudu jmenovat jednoho z playera. Před každým videem tento gameplay vám přináší blablabla volné svíčky, říkám, ty piča, to se na mě nezlo. Ale jako, kamaráde, já jsem z toho chcel, protože jako promiň, ale já snesu cokoliv, jo, ale tento gameplay vám přináší volné svíčky. Já nevím. Když takový sponzorství přijal normálně, tak půjdu na YouTube nastavení a smažu se vlastní kanál. Asi tak jako já chápu, že časy jsou zlý, jo, ale... To je jako kdybys našemu publiku nabízel výhodnou hypotéku. Kde to je? Ty, ale ty však směješ to, má minule jsem nabízel přece Equabank hypotéku, ty vogo tady lidem, když jsme prohrávali na Mirageu. Mě nepřekvapuje. Víš co, Tome, představ si, tento zápas sponzoruje ty vogo pohřební služba SRO. Za kvalitní, na to vemte jet. No ale víš co, pohřebáci jsou jedna profese, co nikdy nevyjde z mody, protože lidi budou umírat furt. To není pravda. To cože? Tak ty jsi úplný idiot teda tím pádem. Ne, Tome, já si teď nevyvolat reakci už teda jaká, proč jste čekali něco brutální. Ale co kdybyste si mohli uříznout prst a za každý uříznutý prst byste získali 2000 let na zemi, kolik byste si jich uřízli? Asi 10 jako, takže v pohodě. A co bys bez těch prstů dělal, ty co se? Ne, já bych vyvinul ty vůbec 2000 let kůru, která by mě dokázala přirůst sama zpátky. Donku, aby ti mohla dostat fakovat, co? Ano. Tak kdyby žil tak dlouho, tak se rozhodně dožije nějakých dobrých protéz. Tak už teďka máš dobrý protézy. Pánové, já jsem dal chvíli, jo? Takže abyste věděli, jenom gratulujte mi, prosím, děkuju. Ne. Drejku, já jsem měl kamarádku, co neměla nohu. Neměla normálně levou nohu pod kolenem. Já jsem 2 roky nevěděl, že nemá nohu, co jsem jí znal. Jo, protože protetika jsou skvělá, mocná v braně, jako, opravdu. No, jako. Já to mám, kolega tam pracoval a prostě to je tak mocná zbraň, pánové a dámy. Defuzujte jeden. Defuzuju. Vůbec svět Deus Exu se blíží, no. Jaký Deus Ex? To je to s tím Adamem Jensenem. To my neznáme, to je v pohodě. Takže nevím, no. Jo, mimochodem mám něco zajímavého, co se mně stalo tenhle týden. No ty lás. No zabil jsem v lese jelena. Aha. Co ti zdal něco, nebyl znám na koho. No ale ono to bylo bez nenávisti a bez jména, víš, takže to je v pořádku. Okay. To je písnička od kapely Jelen. Nebyl to rasově založený zločin. To je písnička Jelen od kapely Jelen Strajku. Aha, ok. Pánové, to je za moc, vole. To je za moc, vole. Wolfe, vykladni. Ty zabil z Jelena? Jo. A jména v pohodě, nebyl to rasově motivovaný zločin. What the fuck, vole. Jsem v lese jelena. A měl plnou hubu semen, what the fuck. Ale tak je vidět, že... Jo, Bilbo nás hezky tahá. Jo, jako... Počkej, já musím doporučit Bilba. Já jsem mu taky doporučil. Už je nespláchám se třeba tady jsem CS jako budu po zápase. Jo, koukej na ty heky normálně, tady někdo kradl Vampovi, z Vampovy osobní zásoby. Pánové, vaše nápady na další plán? Hoši, já bych koupil UMPčko a šel bych do Katagom, co vy na to? Dejčko, praš. Ježíš, Wolfe, tady nehráme Stalkera. Teď jsme v CSku. Jdi ka mě, Stalkere. Jdi ka mě. Hoši, tak jestli můžu otázku na všecky. Která laboratoř vám přišla nejstrašidelnější? 18, 16, anebo ta 10? Nebo někdy taky nazývaná 19. Ta, ve který je ten trpaslík, co brečí jako malý děcko. Nebo v COPčku nějaká. To je v COPčku 10. Nebo 8. Já nevím, všechny ty laboratoře stály za hovno. To je 8. Mně přišla úplně jako... Na piču ne, víš, která stála za hovno, ta v CSku. V Clear Sky. Ta pod Agropromem. Ježiš, to nebyl ani laboratoř. No právě, proto. To byl konec, vole, jako jeden kontroler, lolrek, vole a jako... To bylo modelovaný podle Strajkova domu, víš? Takže ale nechápeš zatopení stylem LOL fuck you, mrt, you're fucked right now, tady máš 30 sekund, ani animace, jo prostě z černátí obrazovka, objevíš se tam, what? Já jsem ho nevěděl. Ačko. Je to long, Goši. Čeci long. Ne, ani tam nechoď, to je... Vipo. Vipo, sponzor pořadu. Tento pořad vám přináší vonek svíč. Já si to schválně zkusím najít, ty vole, prostě. Co myslíš, že by bylo nejhorší možný sponzorství? Ty vole, nemocnice. Možná nějaký kasíno? Ne, naopak. No ne, já myslím jako... Službu, jako... Takový, jako... nejméně vhodný, no. Špatný, jo? Tento zápas je pravda, že když se podíváš na populární... Tento zápas přináší žhavá erotická linka, ty vole, volejte Wolfovi. Starší dámy. Já myslím, že když se podíváš na ty populární CSGO streamy, tak ty už jsou sponzorovány víceméně kasínem, no, tak jako... Montek, ano, CSGO Loto, vole. Takže uvidíme. No mě nedávno přišel e-mail, že mě chce sponzorovat nějaký CSGO Loto, nebo co? No, nejlepší, ano, že jo, tento zápas... Já jsem přišel do nicknameu CSGO Loto, no, já vím. Já jsem jim neodpověděl, víš? proto se podepíše největší sračku jeden na světě, takže já bych se podepsal asi. No právě. Když na to píče dost velká. Děkuju ti, bratře, I love you so much. Voda. Já taky, ale ty se upíčil takovou sračkám, že to by napadlo jen IQ krmné řepy a ty jdeš se podepíš. Jste krmná řepa! Já jsem krmná řepa. Do prdele, tam ještě to řekl. Že mám IQ, tak jo, ale krmná řepa, to mě ještě nikdo nepovíš. IQ je prázdný sáčko od bramburku, možná tak. Ale Starek má, chápeš, také drsné urážky, co tě fakt naserou, jo? Prostě si drblný do hlavy, IQ krmné řepy, ty vole. Píča, to jsem ještě neslyšel prostě. Času krmná řepa, vole, to mě poser. Partnership inquiry from Skin's Cash. Hello, my name is Mary a jsem hlavou marketingu na Skin's Cash. Je to marketplace, který prodává a pomáhá CSGO skiny za instantní prachy. Jo, to znám, Tome. To nabízeli tak... Zkusme Bčko. Tome, to nabízí, to tačí malo teďka, to nabízeli skoro každému blbovi, ty vole. Teda jako nic proti, jo, ale prostě to jako jo, to skoro každý to měl potom ve videích teďka. Idioti. Všichni to prostě podporovali, takovou sračku, no. Idioti. Nesnáším ty vogu, že potom děcka spamují pod každé video, co má nějaké větší slednutí, třeba i vědecký, jako nějaký projekt. A tam ololo, trololo, just tady, vole, víš co, promokód, vole, aby získal 3 centy, vole, na jako prvních skinů, vole, jako se to... Užijte promokód 69/hovno. Pro 2% slevu, pokud si objednáte roční předplatné. To je jako... Co je? Promokód 69, osakuj mi. Wolfe, je někde problém? Ne, v pohodě, já jsem se si právě ty logo dostal se negativně hladí. Použijte promokód pro 1% slevu na této objednávce za 29 050 Kč. Jako bonus dostanete propisku. Na prdle dopředu. To je jako když si kupuješ barák taky... za 1 500 000 a ta agentura ti dá klíčenku jako bonus. Mě dali, ano, mě dali klíčenku, ty vole, a jako pak mě zapomněli říct třeba, že poplatek za starý sjednání produktu jsou 2000, jako říkám, aha, tak OK, tak já jsem si začal spořit, vole, a první 2 splátky, vole, nebo to je jako když si přes Ticketmaster objednáváš vstupenky na nějaký koncert a platíš víceméně poplatek za pohodlí, že si to můžeš vytisknout doma, a potom ještě ano. Jako manažerský poplatek, asi 5 € za to, že ti to nemusí tisknout, víš? No, to je... Oni jsou chytří. Odkáď! To důležitá, ne? Tak Bilbo je dead, no, jak víceméně naděje neexistuje. V pohodě, Strak ještě naživu. Na jak dlouho? Pohřební služby, sponzor pořadu. Ne, Straku, on je svíčky, pojď. Víš co, abych se nenechal sponzorovat pohřebákama. Proč ne? No, protože já jsem toho názoru, že když chcípneš, tak by tě prostě měli hodit do té řeky a nakrmit tebou ryby. Proč mrhat práchy na pohřeb? Ale jsou ty ryby, a co to mě, ale co když jsou ty ryby veganské zrovna v té řece? No a to není můj problém, já už budu mrtvej. Já myslím, že to ještě budou plně furt, co jste ho potom... Napíšu B, všichni jdou A. Ježiš, jdu, Strojku, se neposer. Já jsem vás jenom smou na to A, bratře, v klidu. Já jsem, Strojku, jenom testoval, jestli dáváš pokrok, do kam jde. Bilbo to tahá, no. Wolfe, co je největší jezero na světě? Jak jedeme zeměpis. Co je největší, co prosím? Jezero na světě. Jantarové jezero ve Stalkerovi. To byl nějaký Baikal v Rusku nebo něco takového. Čili jenom se přiznám, že fakt nevím jak to. Není Baikal brokovnice v druhém Větkongu? Jo. Ty se mě to připomíná, no. A dvouhlavňovka, no. Jsme naživu. Jo, hlavňovku Kanady. Ty jsi šurák. Bratře, za co jsem udělal špatně? Wolfe, hlavní město Kanady, jedeme. Toronto. Ne, co blbneš? Já nevím, mě to na... Hlavní město Kanady je Praha. Mně se líbilo to moje nadšení, jména jsme naživu, trtrekt. Tak jo, pánové, hele, zase se sehrajeme, protože když jsme komunikovali, tak to minule fungovalo. Jo, fakt, hoši, takže tak plán. Já bych šel A-long, jestli můžu, na můj návrh, trapný. Tak já jsem koupil P90, no, tak... Tak Bčko, dobře, no. Bčko přes midl, jo? Já jdu Bčko. OK. Já jdu Bčko a... Víš, protože musí se zeptat, kam jdeme, a potom nikoho neposlouchat a stejně si říct svoje. OK. Tomu se říká demokracie. No je to nejkrátce. Jmena říkala split čak. Jo, ale split A ne, abyste dva šli B. Čak už jdeme A. Bratře, bratře. APM. Jsem já. APM munici do prd... Tome? Co to znamená APM? To je jméno. Ježiši, to je Artyom z metra. Tome middle. Bčko. Dveře, double door. Ježiš, ty mě tak šíleně tady zahlcuješ moji mysl. Promiň. Strajku byl na rampě. Tome tu ušel na B. Ticho. Já jsem mrtvej. Middle. Super. Zváš tu meditaci, Strajku. Ne, nehrát CSku z nuby akorát. Jo, takže nehrát CSku vůbec, myslíš? Jo. Takže poslední nemá to vůbec. Proč je takový ticho, když jsme všichni tři mrtví? Ne. Tak pánové, kdo máte jaký nápad? Brainstorming, jedeme. Já si myslím koupit smoky, zasmoukovat kompletně celé Ačko long prostě a vyběhnout na ně s pistolema. Ale půjdeme Ačko long se smokama? Pojďme. Jo. Prostě já bych to zkusil, loši. Nemáme co ztratit, vyloženě. Tak ale ujistěte se, že máte cash na ty smoky, jo? Mám smoke. Wolfe, kupíš rovnou 20, dáme ti všechny do náruče. Nebudeš fungovat jako nosič. Pojďme na to, jo? No tak jo, no, když říkáš. Já umím ale jenom jeden smoke na longu. Já taky, tak pojď. Doufám, že neumíme oba ten stejnej. Čekajte na smoke. Jdem. Kontakt. Piča. Na tom longu jsou aspoň 4 lidi s augem, oši, to je retardované. To nevyšlo, no. Tak to zkusíme příště. B, rozhodně ne. Já ani nevím odkaď. On střílí smoku augem, porfánem to prefajruje ten pit, víš. Wolfe, jestli někdy uděláme meeting, tak já budu prefajrovat rohy svojí vlastní pěstí. Jo. No jak toho Harkyho ještě nedostali, to teda nevím. To je normálně boží zázrak. Jak ani víc, ty vole. To bude dobrý, Strajku, klid! Ne, prostě nejít na nic, ty mu dáš vůlo do ksichtu, nic netrefíš, pičo. Pánové, mám nápad nový. Flashbangy a pojďme Bčko. Strajku, proč ty hry hraješ, když se akorát vždycky nasereš? Ale to se máš odreagovat! Seriózně, vezmeš kvěr, namříš mu na hlavu, stiskneš a netrefíš, jak? No protože to je o tom, aby ses naučil kontrolovat ten recoil. Flashujte to Bčko, prosím. No nevíš asi čím, nevíš asi za co? Jeden flash. A jdeme. Pojďme. Jdi už jdu. No. Pojďme, chaos jak prase. Prostě pojďme. Pojďme do nich. Chaos prostě, oši, masakr, plentujte, rozmrdáme je. Wolfe se řídí, že tady chaotický. Já jsem chaotický neutrál. Dobře. Ale se někdy dračí doupě ty sráči. Ne. Nehrál, omlouvám se, supí černepná. Dead. Kde bratře? Jde pod kontrolou! Dveře, ne, nevermind, je down. Hele, Bilbo to potahá. Bilbo je totiž jedinej, kdo má ještě koule mezi nohama. Ne, beru ti auga, jo. Mena, chceš aug? Jo, rozhodně. Já slyším, jak z toho Strajka každý kolo uniká víc a víc energie a vůle žít. Ne, tak jako hrát hry, které jsou na piču. Tak normálně, jako možná ten pohřebák nebude to nejhorší sponzorování. Pánové, jdeme znova, jo? Pojďme. Jdeme znova, jdeme úplně jinam než minule, to je skvělý. Já jenom smoku Ačko v klidu. No, tak. Pojďme do piču. Pojďme schody, zkusme schody. No jo, jenže nemáme smoke na midu. Máme ho tam, borca, vidím ho. Výborná práce, flash, jedem. Kryju záda. On nás tam... What? Ne, on je na plentu. Děkuju, love you, thanks. předpokládám. Záda! Je na shortu! Jde na schody, má M4 tlumenou. Kurva. 24 v jednom. Nenávidím tuto hru, odinstaluji tuto hru. Ježíši, strajku, zkus tu meditaci, chlape, normálně teďka jedeme 10 minut z tohohle zápasu se vem. Ještě dnes. Nice. Ne, strajko, řekni mě, proč se stresuješ? Opět namířím mu na ksicht, vystřelím, do hlavy mu dáš 24 v jednom. Není možné, prostě, fuck this game. No jo, tak ale proto to je udělaný tak, aby ses naučil jako ty spray paterny. Kurva, píča. Bečko? Strajko, to bude dobrý, neboj. Do prdele. To je hrozný, fakt jak mateřská školka. Pane Jirko, umíš takovou svou rage? Pičo, jasné, co je za nejhorší flash, co jsem v životě viděl. Takže jsem jich pár viděl. Pane Jirko, vy se rageujete. Pičo, což vatleš za také bludí, vole, jsi normální. Synu, já ti dám takovou přezdržku. Pičo, přesně, vole. Prosím, zní ty být na pičo. No tak nabíj! Ježiši, proč nabíjíš? Nenabíjej! Hoď po něm ten kvér! Já jsem piča blbá. Nebuď. No jako seš, no ale nebuď. Ty pičo jména, dobré ty vole. A vy to tak hrotíte, to je neskutečný normálně. Ty kundu, pojď vole, žel ten týbak vole. A jeden, no. Strajko, všechno v pohodě? Cítíš se dobře? Ne. Strajko, je všechno fajn. Tak fakt někoho zabije, vole, prostě z neprotivníka piča. Islámský stát řeže hlavy strach dole, piča, raz, dva, ty back time, vole. Tak kam půjdeme? Neboj strajku, Wolf ti potom ukáže jeho klobásu a všechno bude dobrý. Nebude právě. No takže Bčko, nejdem, tam už je, dáme mnoho smol. Pojďme. Wolfe, já jdu s tebou, ale jenom abych tě tady nějak podržel naživu. Díky, šate, fuck up. Wolfe, neser mě. A říkej mě veliteli, jo? Dobře veliteli, pojďme Bčko, jsou tam. Koneva. Jasně, kundy. Tam nikdo není. Tome, prosím, ty šuline zasraný, zabij ho, děkuju. Ježíši, kdyby ses tam nehrnul jako nadmutá koza. Poslední na šat. Nemáš bombu, chlapečku. Kdyby jsi občas kurva zpomalil, chlapče. Sorry, vole, já se po něm pálil prostě, reknu. Wolfe, nemluv na mě, jo. O, jak sexy. Je tam na shortu, to mi prosím tě. Ježiši, nemluv na mě, neříkal jsem ti něco. O tom, jak na mě máš a nemáš mluvit. A neříkej mě tomu, jsem velitel. Mé jméno je Jack Counter-Strike. Celý svůj život jsem vedl jednotku speciálních dementů. Teď přichází má pravá zkouška. Koukej, ale oni timeoutujou, to znamená, že jsme totálně vyhecovali. Mind games. Na strajky. Bratce, chce někdo drop? Strajko, podívej, tady je Half-Life 3, to znamená, že vyjde tenhle rok. Ale to je dobrý kombo, to je dobrý. Podívej se, jak jsou líní, protože podívej, ten kruh okolo je úplně stejný u obou. Úplně stejný, no. Končí na stejných místech. No, jaká to novinka, Valve je líný. Pamatujete, když Valve dělalo videohry? Přes dlouhou. No tak jo, chcípneme, ale tak jo. Tome. No. Ti to pošlu, počkej. Neříkal jsem ti, že mě máš říkat veliteli. Ten netvrdlej vojne. Je to pouze retard, je to pouze. Vole, co je? Kaž. Ježiši, to je stránka jako z 95. PK svíce. Od nás si odnášíte více než svíce. Ale já nechci. No počkej, co jinýho než svíčky bych chtěl, když tam jdu pro svíčky. Ale ne, to jsou ti, co sponzorují. Já vím, ale já jsem koukal na jejich logo tam. Napíšeme do svíček, jestli nás nezansporujou, nezasponzorujou. Nezasponzorujou, dobře. Dobrý den, zaspali byste, prosím, svíčko. Okej, okay, ale jinak hej, dobrý. Něgev, pryč. Něgev, tak to mám nejdu, vole. A kde? Ještě se líbí strajková taktika. Někde, pičo, tak tam nejdu, vole. A kde je ten Nígev? Na Ačku, na longu, Tome. No tak mě už to nezajímá, já už jsem mrtvej. Tome, ať tvoje duše odpočívá v momentu. Máš mě říkat veliteli, jo? Sorry, veliteli. Upřímně, pokud mě neřekneš veliteli, tak já nebudu vůbec reagovat. Veliteli jste piči, vole. Upřímně, vykej mi! Piče, vole, rekt. Bude na longu. Ježiš, Wolfe, ty máš taky normálně to taktické myšlení. Jak tebe vzali do té armády, to netuším. Rekt, vole, no. Totálně. On ví, že střílejí zprava, tak první, co udělá, je, že se otočí doleva a vystaví zdár na nepříteli. Tak to je jasný, že? To jsou ty aktivní, které jsou trénované na to, aby zdechli jako první, že? Na to oni trénují. Ani nenaučí rozdělat oheň, že není třeba v boji. Wolfe, umíš rozdělat oheň? Ne. Ne. Aspoň se přiznáš. Ale já to nechám teďka na příští meetingu rozdělat, já ho fakt ne... No na easy je fakt, jako já to umím. Tak no ale bez rega bez zapalovače, víš? Hmm. Ne, to až taková kurva nebudu. Pojďme schody. Háčku. Čort se tomu říká, myslím. Jo. Triku neopravuj mě. Pánové, jsme v píči. I kdybys věděl, že mluvím nepravdu, tak mě... musíš to potvrdit. Konte... Headshot na ránu, ale to je píču skurvený, vole. Pardon. Ježíš, kdo tuhle debilní hru hraje vůbec? Proč to někdo hraje? Nevím. Trojky do tom smoku, hečo, to je nás. Trošku jít doprava. Sporty bych zahrál. No, to je prostě hotový. Škvorky, prosím. Ne, pánové, ten první totiž prostě to je na čirán, když jsme my. Ty první budou tak DMGčka. No, to tam budem bude smurfovat, no, jak bývá, jak vždycky dáme s vampírem. No, protože všechno je chyba ostatních ranků a ne naše, viď? Ne, ten první Bilbo je MGčko, ty vole, logicky, proto to nedáváme. Máme to na koho svést. Určitě, určitě, vůbec to není tím, že sakujeme dyk a jsme poslední tři naše píčku. Dáš jim bombu prasu, kam lezeš, ty čuráku? Ej, to ne, bratře, to mě tak neříkej, jako. Tak ty běraš už s bombou, jako... Koza na porážku! No, na koze se neporáží, než. CTčko, 57 heltů. CT, 57. Wow. Bratře, asi aha, já mám zase vyplay voice chat. Nemám! Pěkně. Je čas nainstalovat Super Mario. Konec více, sponzor pořadu. Aha. Ve dveřích byl. Víš, že k 7. Resident Evil bylo jako preorder svíčka z vůní krve? Fakt? To je krásné, Tome. Jmenovalo se jeden den v měsíci, teda jeden týden v měsíci. Mhm. Jaký problém? Ne, vůbec ne. Neříkal jsem ti, že mě máš vykat a říkat veliteli? Mhm. Protože mám komplex méněcenosti? To nedáš strajku, ani se nesnáš. To vidíš, to, že jsi to nedal, znamená, že ses neměl nikdy vůbec snažit. Co to je za sračky, Tome? Jo, tak, to mi připomíná. No ne, jak nechcete motivovat, tak já budu demotivovat, mě to je jedno. Ať je po vašem. Hustý ty spreje, oni se potom časem ničej. To je cool. Cože, prosím? No ty spreje, koukej, oni jsou úplně odrbaný. Jako náš skill. Hezky. Kam jdem? Middle. Se mi líbí, jak se o tom začínáme bavit 20 vteřin po začátku kola. Jo. To byly smouky na hovno. Tome, pojď. Umřem spolu. LOL! On má spinbot, ten nepřítel, ale mě to úplně jasné. To mě zbývá, no. Assistance, víte. LOL, lower catacombs. Lower catacombs one. To mě poser na holý záda, říkej mě čeku. City. Strajku, to je blbá pozice. Odkud mě zabil? Ze shortu strajky. Já už pak nevím. Strajku, já jsem ti říkal, že to je blbá pozice, ale ne, ty jsi neposlech. Borcíkám teď, plán. Tož takhle dát si Bčko. Nenabíš, že to ještě můžem skurvit, to je teda jako vyhrát. Jo, tak tam to více mě tak to jako nějak funguje. Triku, je problém, zápas je úplně vyrovnaný, vyrovnanější to být nemůže. Bčko, jo. Jo. Poši, ale fakt no, jako, to je za moc. Neříkej mě hochu. Chlapči, veliteli. Veliteli, děkuju. Tak mají DMD. Už jsem tě málo nechal čistit hajzly zubním kartáčkem. No jo, no. byla nějaká novinka. Ježíš, kdo tady neumí flashovat to Bčko? Pánové, Bilbo umřel, prostě nebyl donesen do moru, nebo znač pičí. Na Bčko je Vipo, jo, tak doporučuju tam nelíst. Trojko je tam Vipo, přímo naproti, vem si to AKčko, abych pryč. Tak nic bylo. Tož tak hledáci Wolfa. Dominiku. Myslíš veliteli? Slyšel jsem správně, říkal jsem je veliteli? Tak mají kokot, kurva. Jaký problém? Ne, maj... Budeš čistit můj dick tvejma zubníma kartáčkama. Vysakuj péro, ty skurvy, synu. No ne! Já nechci! Pojď sem, vole. No a je to. A je to už víc. Drž hubu, kurva. Neříkej mi, táto, ty zmrde za... A ochu, já to odinstaluju, tu sračku. Taťko, strajku, tady Wolfidlo to zvoralo. Ne, proč? Prostě upgrade your skill. Zavolej, zavolej teďka hnedka internetovému poskytovateli, že neumíš hrát CSko, a tě to naučí. To je v prdeli, vole. Moje babička to umí líp než Wolf. Ne, prostě AVPčko skills, vole, sak maj piču zrap a prajď na, vole, kokot. Do piče. Kurva. Vždycky musíš hledat něco, na co to můžeš schodit, viď? Piča, přesně tak, vole. Ježíš, on je matchup. Jdeme na to. My jsme tak strašně v hajzlu. My jsme tak neuvěřitelně v hajzlu. Pojďme B. Což takhle prohrát zápas. Zápas. Strajku, to tě ta morálka chytla teda brzo v posledním kole. No tak jako. Buď všechno nebo nic. Ježiši, co to bylo za posranej flash tohle, Wolfe? To bylo prostě mít na piču. Pojďme. Sypni ty zmrde skurvený zasraný, vole, nikdo tě nemá rád, děkuju. Krejte mě vy, magoři! Dobrý, položený, jdem. Pánové, já jdu pro ně, okatama neprojdou. Dva na city, Vipo. Pokrajte vrata, beru okno. A ty zmrde zasraný chcípni. Easy, nejlehčí zápas mého života a nikdy se neměl ani pochyby o tom, že ho dokážeme takhle vyrovnat. Ani ne. Takže, Strajko, okamžitě po hře navštiv tady motivační kurzy a pksvíčky.cz, jo, děkuju. Jinak zrušíš sponzorství a já skončím pod mostem. Jo, pohoda, super. Už je dobře, my pojďme ještě jeden. Takže Strike, report, za griefing a je to tam. Hlavně chci VAC ban, jo? Řekni Vampovi, on ti naláduje nějaký hacky a bude to. Já si pamatuju, jak Strike, vole, ne? Tak Wolf dostane VAC ban, protože to neumí hrát.